lidi, já jsem Mesa a vítám vás u dalšího videa. Tohle je můj, nevím který vlog, vím, že je to vlog. Takže je to můj nějaký vlog, já si to nepamatuju, jsem tak blbý. Už jsem říkal v informačce, co s tím notebookem, je to úplně někde nad labem. Ten notebook měl mechaniku a přesto jsem měl přeinstalovat ten nový jazyk. Jenže stalo se to, že ten notebook tu mechaniku měl rozflákanou. Takže se schází externí mechanika, co se připojí přes USB. Normálně prostě mechanika přes USB. Takže prostě ty videa teď ještě nebudou, protože ten blbý notebook má takovou mechaniku a tak. Takže prostě tak a prostě aby nebyl prostě tak tupej a prostě nevydal týdnové video, nebo tak to já prostě radši si natočím vlog. A nemusíte se bát, budu normálně vycházet videa i z normálních sérií, jako jsou vlogy a tak dále. A pořád to ještě nebudu upravovat, protože to nemám na čem upravovat, protože ten notebook je furt někde, tam někde venku. No venku. Prostě u někoho jiného. Prostě pryč. Já teď jdu taky. To je zpátky. Kdybyste věděli, já jsem úplně... Takhle si připadám docela normální, jo? Teda jsem se neučesávala. Ale takhle vypadám normálně. Prostě musím mít ty brejle. Brejle. Prostě nepochopím. Prostě nevidím na dálku, chápete to? Prostě nejde. To bude asi dneska všechno, co mám chtěl říct, protože nemám furt žádný témata, má obyvatelnou řešení. Takže já si budu muset chvíli nějak počkat, než přijde ten notebook a potom už budou ty videa i z toho z Mafie 1, GTAčka, San Andreaska, protože pochybuji, že jsem rozhodně nějaké lepší. No uvidíme. Potom bude taky let's play. Možná bude vodko, no ale to asi moc ne, se budu sekat. Potom bych měl ještě v plánu udělat Minecraft, to už jsem vám říkal. Takže asi tak nějak. A prostě takhle bych nějak chtěl udělat a už to asi ukončím, takže já jsem Mesa, pokud se ti video líbilo, dej like, pokud se ti nelíbilo, tak dej taky like, pokud mě chceš podpořit, tak dej taky like. A pokud mě chceš totálně podpořit, tak mi dej odběr, ale jestli nechceš, tak ho dej taky.